Nikt z was Simon Daby ani Kniesi. Ani Żydę, ani Zi. Ba ani co ja bym, dla nas nich najbliżsi. Jak se zda wóbec nie tuší. Co je moc a sláva, jak je tíží sláva. Co je to mít moc, jak jen tíží moc. Jeruzalém náš, on před ní však oči zavírá. Zvítězíš.